Franku. Franku. Každou zle prcinku. Andi. Půjdeš za foťákem, jo? Pojď sem, pojď. Andi. To nešikovný chlapeček. My jsme dnes mluvili s řidičem, kterému na autě pane cyklista přistál. Jedu kolem letiště, mám si pomalu tak rychlost 70 km v pohodě, těším se, jak se dá večer to pivo a najednou strašná bomba. Takže jsem teda nevěděl, jak teda bět, zastavil jsem a teď už jako zkrávat se viděl, že teda... Tak pá, řekni, papa.